Jdeme dál, 10. zápas a Vladimír Indrány nastupuje a my jsme ho samozřejmě ještě před turnajem zpovídali. Takže Vlado, čeká tě dneska zápas na Clash Muay Thai se Šeňou, s Tomášem Šenkýrem. Jak moc zajímavý zápas to pro tebe je? No zaujímavý, no. Už mám nějaké vyhlídky do budoucna, mám tam zajímavější zápasy, ale určitě Šeňa nepodceňujem. Vím, že je to tvrdý fighter, tak takisto pro mě, dá se povedat, v mojej kariére důležitý super. Od Šeňa se čeká, tím pádem víceméně i od tebe, protože on to většinou rozbalí, takže těm soupeřům nic jiného nezbyde, než se s ním přebíjet. Jaká by měla být tvoje taktika? Ne, já se budu snažit udržet hlavu chladnou a půjdu takticky na to. To znamená spíš boxersky, nebo si přichystal nějaký kopy zajímavý? Ano, aj kopy. Tak nepůjdu na to tak, že vysloveně boxersky, lebo to všetci čakají. Tak robil jsem to tak, aby to bylo nezvyk, ako sú ľudia zvyknutí, že ja boxujem, tak som to troška obrátil. Spravil som malú zmenu. No. A tak sa tešíme. Čím nejvíc pro tebe môže byť Šenkýr nebezpečný? No asi tou tvrdosťou, on je taký tvrdohlavý chalanisko, on ide tak, ide dopredu jak vlak. Tak asi keď mu budem stať v ceste, tak je to jasné, že to bude pre mňa problém. Tak asi jedne tou tvrdosťou, no. Ty jsi šampion Tatně z loňského roku a vyhrál si vlastně bojovníka roku taky ve své kategorii. To znamená, teď budou všichni čekat na nějaké to zaváhání, je ten tlak větší? Ne, nepripuštěm si takéto věci vůbec. Snažím se tyto otázky vyřešit před zápasem a hlavně udržet tu hlavu chladnou. Nějak, aby som nepodlíhal takýmto věcím zbytočně. Zároveň vím, že 1. března se by se měl potkat s další velkou hvězdou slovenského nebe, s Vladom Moravčíkem. Je váha 1,80 kg, je to tak? Ano, je to tak. Dohodnutá je ta 79. Dokonce 79. Aha, co to, že zhodíš vlastně poměrně dost na svoje zvyklosti? No už teraz s Ošeňom, já jsem v podstatě s tím už začal, s tou přípravou na Vlada. A už teraz s Ošeňom jsem navážel 83 a nějak jsem to netýral. Čiže nevidím v tom problém. A je to kvůli tomu, aby se ten zápas mohl uskutečnit, nebo počítáš s tím, že půjdeš níž dlouhodobě s tou váhou? Ne, vysloveně len kvůli tomu zápasu, neplánujem jít dlouhodobo nižšie. Taky se hodně mluví o případném boxerském zápasu s Tomi Kytkováčem, je tam nějaká změna? Co se týká změny, tak oni mají strašně veľa moudrých slov na to, proč nenastoupit. Já hovorím, já jsem připravený. Já jsem športovec, jsem fighter, nehledám výhovorky. On zatím ukazuje, že je člověk, který hledá na výhovorky, aby nemusel podstoupit takovou zkoušku. On ví, že pro něho by to byla velká zkouška na Slovensku. On by do toho investoval naozaj veľa, keby prehral ten zápas. Ale já jsem tomu otvorený, velmi rád by som bol, keby se ten zápas uskutočnil. To byly tedy názory nejlepšího bojovníka loňského roku, Vlada Indrányho, a my už sledujeme jeho soupeře Tomáše Šenkýra, který loni také neprohrál, a od tohle zápasu se očekávají skutečně tvrdé bomby. I se Šenkýrem jsme před utkáním mluvili. Čeká tě dneska první zápas po roce, kdy jsi vůbec neprohrál, a hned Vlado Indrány, jak se na to těšíš? No tak v prvom rade sa veľmi teším, pretože mi to podali pred Vianocami, tak si to chcem vychutnať, je to môj vianočný darček a dám do toho všetko. Budem fajtovať ako vždy, žiadne nejaké extra techniky, proste budem sa biť a to je môj štýl, ja to mám rád. Mám rád rány, ja to mám rád, toto ja čo celé môžem, celý večer mi sedí zatiaľ. To všichni víme, nicméně nějaká taktika by tam na Vlada asi měla být, je to vítěz Tatnev, byl by to velký skalp, je to očekávaný zápas? Tak já vím, že je to velký favorit a Vlado je velký šampion, vážím si ho a moja taktika, no musím veľa kopať, no dneska budem kopať. Všetci kamoši mi písali, že maximálne kopej, tak ja budem kopať dneska. Či myslíš, že pro tebe Vlado naopak môže byť nebezpečný? Viem, že dobrý boxer a myslím si, že bude mať určite nebezpečné rýchle ruky a tie prestrelky tam budú, no. Uvidíme. On jde vlastne 2 měsíce na to, nebo měsíc a půl na to jde s Moravčíkem. Jak bys tam videl ty šance? No, myslím si, že to bude veľmi zaujímavé, pretože obidvaja spolu trénovali a teraz ja si mi predstavím, ako majú oni spolu zápasy. To bude, pre mňa to je ako taký sparring. Viac menej oni dva, keď budú spolu a tie šance, ak pôjdu K1, tak to vidím viacej pre Vlada Indrányho a keby išli full Muay Thai, tak zase pre Vlada Moravčíka. Takže to je veľmi otvorený zápas a to chalani spolu trénujú, potom spolu zápasy, ja neviem, čo si mám myslieť, neviem. Ty po tom loňským roce veleúspěšným, jaký sú cíle letos? Nejaký titul nebo něco takového? Tak jak mi niečo ponúknu, tak chcel by som aj doniesť nejakú sponu domov. Uvidím, čo mi ponúkne manažer. Keby niečo ponúkne, tak nejakú sponu alebo nejaké koliesko doniesem rád. Keby bola šanca, uvidíme, no či bude nejaká šanca.
Tak uvidíme už po tomhle zápasu, jestli nějaký ten pásek do gatí podobné velikosti, jaké má přes rameno Tomáš Hynkýr, dostane. No chce to hlavně nějakou sponu, že? A chce to nějakou sponu, přesně tak. Tak, pojďme už teď na vážno. Vpravo Idrány, bílé rukavice, černé rukavice, Tomáš Hynkýr, Diamond Jim Žilina. Skutečně oba dva skvělí borci. A tohle je zápas, na který se moc a moc čekalo. Je to tak, oba dva jsou de facto žijící legendy už tohle sportu. A hrozně to přeju Šeňovi, protože měl špatný, pamatujem si, že měl špatný rok a vrátil se ve velkém stylu a vyneslo to až na takovýhle zápas s skvělým Vladem Idraným, takže já si myslím, že zápas pro diváky je absolutně top jedna. A je to tady první ukázka toho, co oba dva šlechtí. Šeňo má fantastickou přední ruku v háku. Dokáže si dobře povolit a je s ní hodně tvrdý. No a samozřejmě Vlado Idrány, ten má za sebou už hodně přes 100 zápasů v různých sportech, byl velmi úspěšný v boxu, kickboxu, v rámci K1 tai boxu má 53 zápasů, 42 vítězství, teď to hezky zavřel low kickem a začíná tady kopat tak, jak sliboval, ale také Hynkýr, tvrdý round kick a dobrá přední Idrány, přece jen rukama by měl být lepší. Jak si řek, jednu dobu byl Šeňo trochu chycenej na tu bradu, nešlo mu to, chytnul pár tvrdých knockoutů, nebylo to ono, dal si pauzu, bylo to rozumný od jeho manažera a jak říkám, pak se vrátil a začalo to všechno prostě tam makat, začalo mu to chodit a teď předvádí asi to nejlepší, co zatím jsem u něj viděl. Na druhé straně Vlado, jak já říkám, mně je to prostě neskutečný válečník a on si to rozdál s tebou, já nevím, ve střelbě kuší, ve všem. Strnkání kuliček, po box až kriket, nevím. Je prostě, je to soutěživý kluk a jde do toho. Idrány zkouší zarablovat svoji přední ruku. Další tvrdý round kick přední, který Hynkýr také má velmi dobrý. Samozřejmě jeho boxerská minulost je v jeho stylu boje prostě jasná. Jasně vidět, je. Hodně věří, ale taky různým duckingům, uhybům a občas Idrány nechává ruce dole. To si můžete všimnout, že ty ruce mu padají daleko více než Hynkýrovi. To už prostě u něj je tak, že tomu svému boxerskému oku věří tak, jako v tuhle chvíli v uhybu. Ta levá Hynkýra teď dobře zasáhla bradu. Masáž spodku a tvrdá kombinace. No a Hynkýr získává body v závěru prvního kola. Ale okamžitě mu to Idrány vrací a viděli jsme, že ta jeho levá také trošku zdejistila nohy. Hynkýra tak oproti těm ostatním zápasům tady vidíte, že v podstatě všechny údery mají být finální. Že to jsou techniky na rozloučenou. Říkáš ty, tady každý úder prostě byl vedený na 100%. Vlado Idrány se dlouhodobě připravuje sám poslední rok a půl, ale také strávil hodně s Vicky Petrlíkem v pražském Lana Gymu. Jdeme do druhého kola. Idrány otvírá dvěma low kicky, inkasuje tři round kicky přes ruce. Tak oba borci slibovali hodně kopání, ale myslím, že to je taková vyrovnaná záležitost. Pravidla K1 mimochodem, takže tady se nohy nezvýhodňují. Tři údery levou rukou u Idrányho. Krásná práce. Zatím ani jedna strana nemá nějak víc. Tvrdá levá Idrányho. Ale to je to, co si říkal, Šeňo drží. Před těma dvěma rokama by byl už otřesený, teď se v podstatě nic moc neděje. Velmi dobře fyzicky a psychicky připravený, ten kluk je prostě v lati. Přesně tak. V neposlední řadě musím smeknout poklonu trenérovi Diamond Jimu. Jak populárovi, tak samozřejmě boxerskému trenérovi. Šumichrástovi. Protože je vidět, že boxersky ty kluci šli obrovsky nahoru. Vidíme, že přeci jenom Vlado opouští tu taktiku kopů, že už to je více o boxu z jeho strany, zatímco Šeňo zatím drží
i četnost těch kopů na docela velké úrovni. Tak pokud začne takováhle přestřelka, tak prostě se stejně vracíš k tomu, čemu věříš nejvíc a každý začne vytahovat ty věci, kterým nejvíc věří. Vladovi také už přece jenom ty ruce zůstávají docela na pupku, už hodně spolehá na to své boxerské oko, jak jsi říkal. Ale to je jeho styl a on z tohohle právě dává ty nejtěžší údery. A samozřejmě taky někdy ztrácí body. Mm-hmm. Nádherný ducking. Hodněkrát už se dokázal skvěle vyhnout těm úderům. Pokus o high kick. Jen tak, tam Vidrány měl tu ruku. Nicméně takový high kick se zapíše a cítíš ho. No. Slyšte znovu Šeňo nohy. A Šenkýr kope jako divý. Další tvrdý round kick, dobře posazený. Zápas jako řemen, oba se tady nakláníme. Vidíme se ke konci druhého kola. A tvrdý high kick Aydrány padá k zemi a je počítán. Tak na podruhé ten high kick sednul. Nádherně a tvrdě, tak jestli se z toho Aydrány dokáže vůbec vednout. Na 8 je nahoře a konec, který ho zachraňuje v zápase. Ještě jednou, pojďme se podívat na to, co se stalo. Nejprve Aydrány ve druhém kole nádherně trefil levou háku. Pak tady upozornění a na podruhé už jasně trefená záležitost. Ten gong, to byla záchrana a vybraný žolík pro tento zápas. No a to, víc než to, Vlado Vidrány nastupuje do třetího kola, teď jasně prohrává a musí otočit. Šeňo si samozřejmě vědom, že je ve vedení a že pokud tohle udrží, má krásný skalp. Samozřejmě může se pokusit ještě Vidrány ho dobít, ale zápětí inkasuje znovu tu nepříjemnou levou. Oba borci mají skvělou levou ruku. Nicméně Šeňo tam upozorňoval na to, že Vidrány je pravděpodobně trošku otevřený, což už zjistil i ringový Igor Schmidt, ale není to moc, můžeme pokračovat. Tak, teď to bude pro Vlada strašně těžké po takovém otřesu pokračovat dál. Tvrdý round kick. Ale dobře protažená zadní v direktu. Nicméně oba víme, že Vlado je velký bojovník a že do poslední chvíle dokáže být nebezpečný. Dobře pokrytý high kick. Přijde mi, že Vlado zkouší zkracovat, snaží se tlačit. Znovu trefil. Ale sledujte, jak Šenkýr opravdu dělá, co slíbil. Kope pořád, byla tam série 3 round kicků. Teď další tvrdá rána od Vidrányho. Ten už samozřejmě bude sázet především na ruce. Samozřejmě snaží se z těch výměn vycházet jako poslední, zavírat to, na co samozřejmě bodový slyší. Do všeho už 100%, není na co čekat. Ale fyzicky nesmírně náročné. Teď už Vidrány riskuje s rukama dole, vymýšlí na Šenkýra, který na druhé straně ví, že hlavně nesmí tvrdě inkasovat. Proto ho chytnul a radši to sklidnil. Kus high kick, ale Šenkýr to pochytal a sám zkoušel něco podobného. Dobře protažená zadní, kterou Vidrány našel bradu Šenkýra. A znovu ta levá háčku. A jak jsem řekl, Vlado se snaží teď otočit ten zápas, zkouší to vyhecovat na tu přestřelku, kde by to mohl zkusit chytit, ale... Tak ty jeho ruce teď asi udělali víc práce, protože i na Šeňovi jde vidět tedy, že má co dělat, aby to všechno dokázal zvládnout. Tak co, poslední minuta třetího kola.
Máš pravdu, bodově mi vychází tohle kolo spíše, Vlado. Určitě, znovu dobrý zásah zadní rukou. Ale jestliže nebude Šenkýr počítaný, tak už i Drány asi nemá šanci. Zkouší to neuvěřitelně kousnout se, Šenkýr ještě zasáhnul pravou háku a vidíme, jak ty VIP stoly ze Žiliny s Robou Kajánkem v červené košili vyskočili nahoru. Tady ještě všechny zajímavé údery třetího kola. Tenhle levej byl neskutečný. A Šeňo Šenkýr vítězí nad Vlado Jidránym a máme tady první, dá se říct, velkou senzaci letošního roku a především fantastický zápas. Fantastický skal pro Šeňa.